Tak, tady je Margita Stejková. Chci vám natočit takový krátký můj životní příběh. Přes to moje opici. Já jsem strašně moc přála mít opičku. Tak můj manžel furt sháněl v novinách. Zkrátka, aby jsme už měli. Tak on mi to našel jeden den. A druhý den jsem proto jela až do Karlových Varů. A druhý den mi to, jak jsem tam jela, tak mi to přivezli. Tak prvním řadě můj manžel připravil pro něj takovýhle klec. Takovýhle klícek to bylo vlastně. Až hlavě tomu opici, protože to bylo malý. Ten klec. Potom musel udělat tady, jak vidíte, moje opičku. Jak vidíte moje opičku tady v tom kleci. Takže už to má ten mříž správnej, jak jsem to všechno měla na těch videích. Jo. A když jsem chtěla jako nechat očkovat, tak tady každý lékař, zdravotní lékař báli od něj, tak jsem musela pořídit Českých Budějovic pana doktora Šepka z kliniky, k nám jezdil očkovat mojeho opici, ano. A něco, když jsem potřebovala třeba obojek dát, tak přišel taky. Tak jsme ho uspali a dali na to obojek. No a on potom odjel a já jsem ho učila na všechno, co uměl. Jak se vidíte na těch videích, tak hodně se ode mě naučil. Podat ruku, všechno. A pak jsem rozhodla, protože finance nebyly tak, jo, finančně bylo náročný a bála jsem, že aby neonemocnil, tak taky, jo, že lékaři stojí hodně peněz, tak jsem rozhodla ho prodat pán Ambrož z Ledějice, dělal tu dobu, není to tak dávno, soukromný zoologickou zahradu, tak ode mě to odkoupil. Ne, že jsem ráda, to nejsem ráda, protože byl náš rodinný miláček, ale zkrátka bychom s manželem to neutáhli, to všechno, co by to potřebovalo. A já musela mít na to povolení, musela jsem zaplatit, jezdili ke mně kontroly, jestli má dobrý výběh, měl celý balkon, jak jsem vám to nahrála na jedno video. A když jsem chtěla prodat, tak musela jsem nechat krev, jako by vyšetřili. Bez toho vyšetření o krve nemohla jsem prodat. Tak to všechno se proběhlo. Až to bylo hotové všechno, tak pán Ambrož přijel a odvez ho do ty svoje zoologické zahrady. U baráku měl tygři, lvy, měl medvěda, měl spousta, já nevím, co všechno tam měl, jo. Byli jsme tam taky za ním podívat, za moje čaky. A má se tam dobře. A já jsem klidná ta žena. Margita Steliková. Věřte.